Dobrý den, chci vám představit dnešní upočenou instalaci dvou chladicích vitrín. Jedná se o 2x5 metrů. Ta s světlem osvětlení je myšlená na mléčné výrobky, ta s tím růžově je myšlená na maso, na masné výrobky, respektive. Chladicí vitríny mají externí chladicí agregáty, které jsou na střeše. Tadyhle v tom potrubí to vede v izolaci a na střeše jsou dvě nízkohluční kapotované chladicí jednotky. Pokud byste měli zájem, tak se neváhejte ozvat. Jedná se o chladicí vitrínu značka Freor. U nás ne moc známá, ale v západní Evropě známá a docela prestižní značka už, protože jsou na trhu přes 30 let a jejich výrobky opravdu můžete na západě najít v Kauflandech a různých jiných marketech. Nejedná se teda o nějaký polský výrobek, ale je to opravdu něco mezi Itálií a možná Německem, mezi italskou kvalitou a německým a třeba Linde, Kostan a podobně. Takže pokud by se vám vitrínky líbily, tak se ozvěte, jsme schopni samozřejmě udělat v různých barvách, v různých modifikacích. Tady si zákazník zvolil zrcadlo, tady je zrcadlo, tady je to prosklený bok, aby tam bylo vidět od vchodu. A samozřejmě těch variant je moře, tuto je hloubka 1 metr, výška 2. Samozřejmě můžeme udělat 1,10 m, 1,20 m hloubku a dělá se i 2,20 m výška. Samozřejmě ty police podle toho, jak se budete přát, taky můžeme víc, míň a v různých barvách, to už jsem asi říkal. Samozřejmě i ta dílka jde podle vás. Další možností je, což se dneska velice preferuje, udělat tu chladicí vitrínku s dveřma. Tady zákazník chtěl otevřené chladicí vitrínky, ale ty s dveřma mají o 60% menší příkon elektrický, takže jsou opravdu potom velice ekonomický. Tyhle vitrínky zase mají tu výhodu, že ta psychologická bariéra, že tady odtaď se údajně víc prodá zboží, ale chce zvážit, jestli ta ekonomika se potom vyplatí. Víc zaplatit za elektriku, víc prodat, anebo možná méně prodat, ale je to sporný, protože ty lidi už se dneska naučili, po makru je to zcela běžný, po různých marketech je to zcela běžný, že ty vitrínky mají dveře. Takže pokud byste o něco měli zájem, tak se ozvěte, ukážu jaké jsou možnosti, přejedeme, nainstalujeme, zapojíme, přidáme hotový dílo, včetně výchozí jako revize na chladicí okruhy. Takže jo, mějte se fajn a budu se těšit, až zavoláte. Naschle.